Na jejich kategorii starší žáčok už je do toho bude chcet ještě prehovoriť Juliana Jančová, která je zatím na čtvrté pozici. Juliana tam je mě zvolnila a pak už zanabídla na kopla motory, kde okruhy pred cieľom zvýšila tempo. Bylo za následok první šaně velicej trojice. Juliana tam na další zajímavostou dnešného dňa je aj start Eduarda Straku, pretikár dubnického Spartaka. Mikola!
60. rokom a také jubilovom presne pred 60. rokmi absolvoval svoje prvé preteky. Edward Straka. No a pomaličky nám začne vrcholiť trojkákov, prvých prúžených celých Čížiakov. Či skúsený reprezentant pretekár miestneho Borský Mikuláš. No samozrejme, veteráni ešte bojujú o čelné pozície, tak je to aj podaní Alenky Slabákovej, ktorá v tejto chvíli dokončila svoju dnešnú trojku.
Thank you.
sedět. Do cíla nám vchádza štartovné číslo 86. 83 cíl. A do cíla ďalší sa rúti z veteránov. Je to Jan Zajíc z Hviezdy Pardubice. Paráda, vy jste na umření normálně, člověče. Teďka to ještě paráda. No, pro mě je to paráda, ale to vypadá mi. Ale dobře, nejse. Ještě se nechystám. Ještě chceme nějaký čas vidět. Jo, blahopřeji, pánové. A náš starší veteránům je Stano Marek, zvaný Had, číslo 84. Ročník 1942. Za dva roky. Prečo hád? Prečo hád? Tak tak vám prezivku mal. Ale prečo chodí nie, normálne nie. Po dvoch? Zatiaľ tak. Ďakujem. No, teraz si vidíte to. A do cíla 85. Rostislav Kováš, Acha Olomouc. Oh. Čekal jsem tak 15 vteřin. Teď je pohled, mouchyští pohled. Dobře, děkuji.